Ahoj, zdravíme všechny fanoušky skupiny Kabát a ledního hokeje. Přijali jsme pozvání na hokejové hry Brno 2016. 8. ledna vystoupíme jako speciální host před utkáním HC Kometa Brno a HC Sparta Praha. A jelikož jsme dneska zrovna v Brně, kde máme koncert, zajeli jsme se podívat na speciální stadion, který se teď připravuje za Lužánky, kde to všechno vypukne. Odehrajeme zhruba 50-minutový koncert a moc se na to těšíme, protože hokej je naše srdeční záležitost. Takže se uvidíme 8. ledna v Brně na hokeji. Ahoj.